Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u druhého pohledu na hru Papers Please. Je 14. den v naší krásné Arstotřce a my máme možnost vylepšit si naši budku. Už mám celkem tři vylepšení. Mezerníkem můžu zapínat jakýsi ten uh, zkoumací režim. Tabulátorem vytáhnu ty dvě razítka. V mé knížečce na poznámky jsou záložky, takže můžu listovat mnohem rychleji. A nyní si můžu vylepšit budku naposledy tím, že dvakrát kliknu a bude inspect, že mu ho proskoumám, což nevím, co to bude znamenat. Doufujeme, že to bude sociálně přijatelné. Jinak se mi celkem daří. Spolupracuju s takovým temným řádem, kteří Ať propašu někoho k ním A já jsem si řekl, dobře, proč ne, jo? nějaká sranda, tak jsem ho propašoval A varovali mě inspektoři, že bych to dělat neměl Takže uvidíme, co z toho vznikne, jsem upřímně řečeno zvědavý Jdeme spát a vzhůru do práce A pozor Není to to logo, které je to špatné? To je ono Já jsem ho pustil Oni totiž říkali, že že vláda naší země je skorumpovaná a že bych měl něco udělat, jakože bych, chtěl, že by se s ním má něco udělat. A oni říkali, že s si něco udělali. A teďka hlavní minister financí zmizel a to je logo jich, takže kdo to asi udělal, za to můžu já. Kdybych je nepustil, tak se to nestane. Pane Bože, píšu dějiny. Jak skromná práce celníka. 7. prosince a nyní máme zde další tři hledané zločince. Počkat, co jen tři, co jen tři. Tohle jsou hledané tváře, dáme si je zde. Pán s knírem, Škaredý pán a tlustý pán. Jinak toto je, uh, toto je to, co mi dal ten řád. Nejdřív mi dali takovou tabulku, já jsem vůbec nevěděl, co, o co jde. A pak mi dali toto, což jsem rozlušil, že je šifrovátko. A tady nahoře můžeme vidět dva volné čtverečky, takže já stačí, když na ně namířím. A vidíme jméno. Michail Saratov, toho mám pustit. A následně Stefany Graire. Gra, Graire, fakt jo. Uh, toho jednoho člověka jsem nepustil, jsem si to nějak neuvědomil, toho druhého už ano, takže je to v klidu. Takže tady si necháme ty zlodě a jdeme na věc. Tak, panáčku, nyní každý nový příchozí musí, protože se dělo něco hrozného, musí uh, dát tento lístek jakože identifikace. 71 kilo, 71 kilo, 171 cm a plus minus, jo. Je plešatý a vyprší to až za zítra. Dobrý, v pohodě. Takže vytáhneme si tady tohle. Jméno, uh, něco, ano, číslo sedí, Kolik říkal, že to bude? Je tu několik týdnů, ano, to sedí, je to muž, fotka je plus minus stejná a vypršené to nemá, tím pádem, tabulátorem, a jdeme na věc. A to jsem taky. Jo takhle, já to můžu dělat, já už nemusím, Oh, počkat, to jsem nechtěl. Další. Už nemusím mačkat mezerník, ale můžu levým tlačítkem. No, oh, proč ne? Tak, co pak paní, co tady pro mě máte? Smrt a Oh, oou, oh. to je bomba! Ojej, oh, Ajojoj, aj, aj, to je, to je bomba Otevř to To je bomba To je bomba, udělaj si tím něco Měli bychom evakovat Malá věc Just disable, disable it, OK, tak já otevřu, kryt To je bomba Sakra, jsou tu tři dráty Display, co mám dělat, co mám dělat, to bouchne. Ehm uh... Just cut the wires in order. Dobře, takže přestřeneme nejdřív tenhle. Huh, dvojka, já nechci umřít. Trojka. Čtyřka. Huh. Měli bychom to tady zavřít. Ne, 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 potřebujeme peníze. Dej mi tu bombu. Prodám materiály a dám ti to část. Loka, no. Oh, to je teda to nějak. Tak to jsme teda Trošku se mi spotilo čelo, protože v momentě, kdy asi v téhle hře umřu, tak je konec. Konec, tečka, hotovo. Dej mi papíry, ty zmetko, jeden čkaredá. Takže, knír, ano, 168 cm, plus minus 68 kg, dobrý. Takže, jmenuje se nějaký Rogeliev, dobře. Já ty jména nečtu, to prostě tak proletím, takže ne, že bych neuměl číst, to snad ještě trošku umím. Muž, nevypršelo, mm, ale tohle je špatně, tohle je špatné datum. Takže promiň, tady tohle už ti prošlo, tím pádem mám jedinou možnost. Měl jsem příliš moc práce, já mám taky příliš moc práce, tak padej! Jinak vzadu tady můžeme vidět, že mám e, jakousi, jakousi plaketu za to, jaký jsem drsňák a v další řadě tady mám obrovskou fanouškovskou věc, fotbal asi, já nevím. Takže nejdřív mi ten papírek, který já potřebuju. Tak, podíváme se na, počkat, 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 papírek. Takže, prošle to, nemáš? Ano, 98 a 179 plus minus, jo, dobře, tak co tady máme za věci? Tak, nejsi ani jedna z těchhle, Stefan, ty jsi šklad, jo, promiň, Stefan, uh, Stefan Vansky, ano, Stefan Vansky, a pozor, tohle je špatné razítko, pokud se nepletu, dokumenty, workpass a je to dobré, je to dobré, tak, moje chyba, engineering, a jeden člověk, který tady prošel, mi, ří, mi dal nějaké vizitky, že mu mám dát, uh, že mu mám dát, respektive, že každému inženýrovi, který projde, mám dát tuhle vizitku, a já za to dostanu nějaký podíl, tak, proč ne, že jo. Tak jo, muž Glorian, prošlé uh, prošle to nemá, tohle taky nemá prošle a tohle taky nemá prošle. Uh, já myslím, že to je všecko v pořádku. Takže tady si to všecko ven, ty papíry, už to začíná být trošku zmatek, začíná v tom být trošičku maličký chaos. Zvlášť pokud přijde člověk a začne mi tady házet nějaké papíry, v tom už fakt se neorientuju. Tak, dobrý den paní, co pak tady pro mě máte? Nejdříve krátké vlasy, no plus minus 54 kg, 171 cm, vypršené to nemáš, výborně. Takže na jak tady bude šlečno? Já tady budu několik týdnů, což sedí na návštěvu, výborně, číslo sedí. Jovana Simic, Skimic, někdo, ano, vypršené, to nemá. Vypršené, je to vůbec nějaké slovo? Prošlé to ještě nemá, takže si to všecko vem ženská a padej. Díky, že jsi mi tady nenechala bombu. Je to příjemná změna po tady tomhle. Co je? A ah, to jsou oni, to je ten řád. Give me the coded documents, tady, na, to jsou ty dokumenty. Oba dva. Ah, tak jo, musíme ry číst rychle. Uh, jeden, jeden agent se dostal skrz. Nemůžeme, nemůžeme uspět, bez tvé pomoci. Když byla Arstotzka stvořena, uh, řád plnil stejnou roli jako dnes. Když je skončí, my opět zmizíme. OK, to takže, dobře. Pohodě, chlap vždycky musí stát celou tu frontu, že mu to za to stojí, Jsem tak přišel ani nepromluvil. No, proč ne, že jo? A má hezké očičko. Tak, papíry, uh, ale ty jsi cizinec, já potřebuju, já potřebuju, tady si klikneme na rules a já potřebuju tady tohle. Potřebuju tady ten tvůj popis, dej mi ten tvůj popis, nebo tě nemůžu pustit. I have it here, takže co pak to tady máme, není to prošle, počkat, není to prošle, 91 kg, 181 No, no. No dobře, light hair, počkat, light hair, ty nemáš light hair. Ty nemáš ani trošku light hair. To nevypadá jako ty. Tak jo, dej mi tvé otisky prstů a já mezi zkontroluju ty let blbosti. Takže 84, číslo sedí, nemá žádné jiné jméno, otisky prstů jsou jeho, výborně, takže teďka zkontrolujeme data. Ty sedí, vizit, jak dlouho říkal, tři měsíce to sedí, já myslím, že mu... Počkat, není to nějaký zloděj? Není. Takže vem si to chlape a padej mi z očí. Fajn, zatím je to dobré, máme jenom jednu pokutu a už máme 8 obsloužených lidí. Wow, já jsem ale šikovný celník. Jsem celník dne. Už ženská vypadá, kdyby byla na nějakých strašně silných drogách. Wavy hair, vlníte vlasy. No, já si nejsem jistý, jestli to jsou vlnité. A tak dobře, budíš, ano. 53, 179. No, počítá se to jako 179. Dobře, počítá. Takže pryč s takže žena, v 83, to ještě platí, 82, 12, 28, ano, ona říkala, na jak dlouho přijde, přijde na jeden měsíc a na návštěvu. Katarina Michalovili a vypadá to, že, počkat, není to nějaký zloděj, není to nějaký zloděj a jdeme dál, tady si to venty dokumenty, nechtějí mi je tu nechat a zmiz. Smith. A jdeme na dalšího, jdeme na dalšího. Můžu se přiznat, že tahle hra je velká zábava. I když to vypadá strašně stereotypně, monotónně a nudně, tak je to dost velká sranda. Takže ty sedíš, krátké rovné vlasy. No dobře, tak budíš, jsou tohle krátké rovné vlasy, 173, dobrý. Tak, co pak tady máme? Chlap, 80, Liu Bektovsky, ano, 3 měsíce, 82, kolik říkal? 12 týdnů, plus minus. A já ti to teda můžu, počkat! Dobrý, můžu ti to dát. Dobrý, můžu, můžu teda. Jsem se lekl, že zase jsem propustil. Už se mi to stalo, že jsem propustil nějakého kriminálníka. Co se da... Ne! Ježiši, já jsem se omelem nedíval. Ne, zrovna. Oh, počkat. Není to ten typ, který mi tady vždycky nechává ty ty? Asi ne, že ne. Takže, krátké vlasy, 85 kg. Pozor, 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 tenhle má něco navíc. Nebo šeredně přibral. Takže, byl jste vybrán na náhodné, na náhodnou prohlídku. a tady rovnou najdu kontraband, což jsou věci, které by se neměly přenášet. Já totiž pevně věřím v to, že tento pán má na sobě něco, co by mít neměl. Takže ukaž se. Zepředu nic a ze zadu máme nějaké ninja díky. Takže co pak, ty budeš trénovat ninja školu nebo co? Je mi velice líto, pane, ale musím tě zadržet, protože si chtěl přenést přes celnici nepovolené věci. Je mi to velice líto, ale bohužel. S tímto strážcem jsem dohodnutý za každého člověka, kterého zadržím, tak budu moct prakticky získat nějakou finanční odměnu. Pět za dva, myslím. Tak, co pak tady máme? Výplata. Našetřeno. A ah, sakra, dochází nám penízky. Dochází nám penízky a zítra nám bude zima. Zítra nám bude hodně zima, to není vtipné. No a co, musíme, musíme být lepší. Musíme být lepší pracovník. Takže, kvalifikovaní strážci, výborně, to je dobré. A... Jo, nic moc, dobrý. Tak, 8. prosince. Kvalifikovaní strážci, to je teda bezva, to mám fakt radost. Ten se na mě přijde A pozor, klíč! Takže ministr... ministerstvo v spravedlnosti, bla bla bla, strážci, nyní jsem zodpovědný za kontrolování. Počkat, cože, když někdo proběhne? Klíč může být. Klíč může být použit pro odemknutí zbraně? A jak? Já chci odemknout zbraně. Tak, moment, já nesmím, uh, dostanu bonus, pokud někoho zastavím. Jo, takhle, uh, menší bonus je, jo, pokud se netrefím, jasně. Mě by zajímalo, jo, diagram, takže klíč, ale kde, kde, kde je zámek pro boha živého? Když zaz, zazvoní alarm, tak jo, jasně. Takže já musím, jo, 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 to není těžké. to bude sranda, takže další zlodějové, to jsou... Co možná nejsou to ti samý. Dobře, jdeme na věc. Klíč si nechám někde tady, protože huh, to bude teda sranda. Tak dobrý den. A ah, to je strážce. Tak co? Zastavil jsem sedm lidí, takže to mělo být celkem hezká výplata, kolik mi dal deset. Dokonce dvě bankovky a ještě jednu. Výborně, takže jsem dostal 25. No to, to dnešek ještě ani nezačalo, už je to super. Počkej, ty se otočili? Ne, ne, otočili. Výborně. Takže fajn, bez bezva. To je, to je dobré. To toho mám radost. On je takový trošku, on má nemocnou manželku, takže on se snaží získávat peníze. Tak, co pak tady máme? A ah, to je diploma, diploma. Takže Arstocká výborně. Je to paní, která se jmenuje Rin, Riana Gors... něco dobře. A jo, vypadá to, že to je ona. Nemá to prošlé, všecko sedí. Takže já jí to dám. Tady máš paní diplomatko, zde vem si. Vem si tady papírek a může žít. Takhle my si musíme dát pozor na ty levandráky. Takže, telepaní paní není jeden z těch levandráků. A teďka palec Bob her, no budíš, 63 ano, 172 ano, takže pryč s tím, Pestrova Megan, ano, číslo sedí, imigrant, počkat na jak dlouho říkala, imigrant, ano, eee, to sedí, to sedí, je to žena, a já myslím, že to sedí všechno, takže tady máš ty věci a zmiz mi očí, ženská. Kdybych bych si dal nějaké auto zlodě, třeba tohohle dole. Co je? Datum kruci, fix. Tak jo, ženská, tak ty jsi mi dala všecko, jenom ne to, co potřebuju. Potřebuju, ať mi dáš. Uh, pasport máš, máš, ne, uh, ne, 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 ne. Entry permit. Potřebuju vstupenku, jestli máš. Jo, takže... Prosím? Já potřebuji, a ještě potřebuji tady tuhle blbost. Jestli mi to nedáš, tak já... Nemáš správné dokumenty. Ano. Jo, takže zmiz, ženská, s tebou se vůbec nebudu bavit. Čekala jsem tohle. Nevím, jak dlouho přežiju. Ale tebe to nezajímá. Dobře. Ok, proč ne? Fajn, bez vata. Takže můžeme, můžeme dál. Vůbec nevím, co ta ženská o mě chtěla ale pustit se mi nemohl, to přece dává smysl. Takže nejdřív se podíváme na tady tyhle bylo plešatící, ano, 78, 170 cm, výborně, prošle, to zatím není, dobře, takže jaký jakýsi vyvěnost Alessandro, dobře. Uh, číslo ti sedí, na tu chceš být, imigrant, dobře, chlap, Truglorian, Glorian, počkej, tak teď si nejsem jistý, jestli v republi něco takového, True Glorian, je to tady, dobře, tak proč ne? A jinak to vypadá celkem slibně, žádný imigrant to není, respektive ani zloděj to není. No a my můžeme jít dál, jo, ještě chceš tenhle papírek. Ne, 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 Tak, vezva. Co zase? Forged the permit. Fakt, jo, jsem si vůbec nevšim. Jsem zpět. Kolik inženýrů si potkal? Dostal jsem čtyři telefonáty. Tři civilního, ničemu, I need mechanics. Takže dostal jsem, a dostal jsem oznak, jupi, a dostal jsem nějaké, ty brďo! To jsem dostal spoustu peněz, fajn, už hlavní nebudem. Tak chlape, co po mně chceš, tebe už jsem pouštěl, že 88, 180, ty už seš klidu, tebe se, tebe znám, Alexandr, dobře, narozen, číslo sedí, budíš chlape. A dostal jsem od něho spoustu peněz, takže abych ho kruci nepustil. Ty brďo. Tolik peněz, tak to už nebude mít hlad. To už fakt nebude mít hlad. A to mám s tou upřímně radost, protože já mám furt hlad. A mé rodině bude dneska zima. Tak paní, co pak to tady máme? Tady to máme, ještě neprošlé, ano, 58, 175, no, budíš. dobře, ženská, takže nějaká viktorie, číslo sedí, jak dlouho tu chceš být, několik týdnů, prošlé to nemáš, máš, nemáš, nemáš, a počkat, nejsi nějaký zloděj, nejsi nějaký zloděj, výborně, takže může žít, paní, může žít, ale měli teď žádné problémy, nebo uchní nebo mi někde tady, to by trošku zkazilo moji pověst, mám svoji plaketu, že jsem frajer. Tak, papíry, takže pracovnice, něco, tak, já chci tohle, krátké vlasy, no, jsou to krátké vlasy, ale ne, oh, krucifix, klíč, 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 kruci, kruci, ale co je? Vůbec nevím, jak to funguje, já jsem to držel. Kurňa, no nevadí. Den byl zkrácen teroristickým útokem, dobře, ale dostal jsem, dostal jsem plno peněz za úplatky, tak to mám teda fakt radost. Všem je zima, ale naštěstí, pro mě, a dostal jsem dokonce bonus za to, že jsem to, za to, že jsem použil tu zbraň, tak to je fajn, to mám radost. Všem je zima, nebude vám zima, máme 20 peněz našetřených, jdeme zpátky do práce, takže, uh, jasně, zase incident, takže, jasně, že teď to bude ještě větší masakr, teďka budu vyžadovat nějakou nálepku, lepidlo, zelený voják? Wow, to je novinka. Ale ne, on jde za mnou, on jde za mnou, a crucifix, a krucifix. Ahoj. Co po mě chceš? Zdravím, čau. Tak, kriminálníci. Ano, slyšel jsem si, že jsi v Nirska, tak jsem z Nirska, narodil jsem se a už jsem tam nebyl dlouho let. Je to pořád hnusná díra jako předtím, A <laughs> jasně. To, je, to si taky re, re, pamatuju. Jsem Sergio. Zdravím tě, Sergio. Udělám vše pro to, abych tě udržel v bezpečí. Děkuji. ti. Já jsem rád, tě, že jsem tě mohl poznat, Sergio. Možná nebudu muset používat tu zbraň. To by mě trošku mrzelo. Tak paní, nejste zloděj, nejste zloděj. Tak, já potřebuju ticket. Takže ten prošlý není 56 kg, 173 výborně, prošla jste prvním kolem, jdete do druhého Nicke Melid a už je tady první problém, bohužel. Tyto dvě jména nesedí tím pádem, ona možná bude tvrdit, že má více jmen. Já ji tím pádem dám nálepku na, na otisky prstů a podíváme si, jestli kecá nebo ne. A vypadá to, že nekecá, vypadá to, že opravdu má více jmen. Ale ne, jako ty otisky jsou stejné. Ale je to Madeline ale ten, to, to, to ne, není to ono. Prostě jako nemáš žádný další jména. Nemáš další jména, promiň. Nemáme žádný dňadn, záznam tohle jména. Promiň, musím to zastavit. Protože si se pokusila o ilegální akci, že si falšovala falsifikáty moje věci, respektive papírky, které tady hlídám moje věci. Tak to bychom měli fajn, tak to, to, je, to je v podě. Takže chlape. a, ah, zdravím, zdravím pane řád. Takže musíme to rychle přečíst. Tak, uh, hranice, útoky na hranice nejsou naše operace, to jsou ti EZIK. Uh, Neznámí extremisté jsou za to zodpovědní. Řád míří, aby oslavil skorumpované centra moci, ne zranil nevinné. EZIKové agenti dorazí dneska, aby odhalili extremisty. Dobře, dáš mi něco, jak je mám poznat? Dneska. Jo, bez vás. Mám tohle úplně super, to tím mám dělat, si to možná nalepím na zeď, co? Dobře, takže, a to možná budou oni, kurňa, ale ne, oni se, oni dělají dobrou práci. Tak, um, Jak mám poznat, jestli, takže, no facial hair, nemáš žádné vousy, ale ty máš nějaké vousy, takže... Dobře, nemá žádné vousy, proč ne? Vysoký jako strom, to je dobré. Takže to by se měli, Richard, Richard, architekt, není prošle, není prošle, není prošle. Ano, tři měsíce, na jak říkáš, že tu budeš práce, prošle to není, tím pádem plát, tady to máš, užij dne, carpe diem, hezky se bav a všecko nejlepší k tým narozeninám, které určitě někdy budou. Tak to chlapa jsem teda, to jsem obohatil o radost, jak to jen šlo. Tak, papíry, takže nejdřív, co tady máme, plešatící, není prošle 96, 174, ano. Tak, ale uh, ty jdeš, počkat, jenom 14 dní, visiting, ano, číslo sedí, jméno, ano, sedí, 14 dní, prošlé to není, a nás, počkat! Dobrý, není, já se vždycky tak strašně leknu, že jsem ho zase málem pustil zloděje, respektive fraha nebo kriminálníka. Pochybnou existenci a já nevím, co všechno ještě. Tak paní, vy nejste zloděj, tím pádem to máme pro vás mnohem snazší, takže žena, se A pozor, paní má něco mnohem paní přibrala, jak byla v zahraničí. Takže se podíváme na prohlídku. Podíváme se na prohlídku, mezi ním zkontrolujeme žena, ano, něco jo, narozená stejně a datum, datum, je v pořádku. Počkat, není to? Není, takže co, co paní? Co paní, co pak tady máte? Nic? Co jste mi přibrala? Ale pupek kde vidět? Dobře. Tak jo, v pořádku. V pořádku, ale já tě budu sledovat, jestli náhodou tady něco nekutíš. Budu tě sledovat. Tak, plešatý pán, zloděj není. A pozor, co je to? Pres. Počkat, co to je? Počkat, pres? Ale to bych vůbec neměl. Ale by mi nikdo neřekl, že, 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 že mám pustit. I to, tohle, tohle, tohle nestačí, kamaráde. Já potřebuju, aby si mi dal. Já potřebuju, aby si mi dal tohle. Takže i když si, když si nějaký, super, že si, jo tak to je fakt hezké, že seš, že seš, že jsi já taky, ale nepustí mě přes hranice, ano, tady je, je hezké, že máš kartičku, že si ten, ale bohužel, to je porušení práv, bla, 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 Očekávej, že si o tom budete číst, no to jo, co si o tom budu číst, to si teda, to jsem si teda jistý, to je špakáž, takže zloděj, ne. Takže, krátké vlnité vlasy, fakt jo. No dobře, tak jo, 63, 167, budiš. Tak panáčku, co pak, nebo paníčko? Ježiš, to je ženská, dobrý, tak co paníčko? Vigorvisky, něco číslo sedí, prošle není, jak dlouho tu budeš? Vizit 3 měsíce 01, ano, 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 zloděj, nejsi. Takže pro jistotu, to všechno se vrátím, když jsi chtěla kousnout, protože vypadá, že máš takovou kousavou povahu. Co zas? Ergo, já jsem se nedíval, nevadí. Tak, co pak máš tady tohle? No dobře, ale nemáš další miliardu věcí, kterou já po tobě potřebuju. Potřebuju tohle. Počkej, ona je naše. Počkat, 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 ona je naše. Arstotska. Jo, já potřebuju, ať mi dáš uh, ID card. Třeba občanku, pardon, já si myslím, že si cizí. Máš ID card ale left before they were issued. Hmm. Je mi líto. To byla možná ona. Ona si zkrátila vlasy. Respektive nechala narůst, to by se. No, plus minus. Jedna z toho určitě. Co za pankáče tady? Tak, co mi dáš, chlape? Takže, ale moha, jo, takže to má číro, 71, ale ty já potřebuji, ať mi dáš, ať mi dáš, e, ať mi dáš entry permit, neboli vstupenku. Vstupenku do našeho zábavního parku. Máš? Výborně, máš. Takže to nám Proč ať mi to tu nedělá. Nepořádek, kreft, Alexander, číslo sedí, ne, jak dlouho tu budeš? dva dny a transit, dobře, ale tohle máš prošlé příteli, to mě velice mrzí, že tě musím zastavit, ale tohle není už aktuální, to jsou staré dokumenty. Jo, nemohl jsem přijít až do teď, jo, to mi mrzí, to mě to jde, fakt mrzí, jo, už má rád, zamáčknu slzu, promiň, fakt je, a kašlu na něho na zmetka. Má si donést validní, respektive platné dokumenty. Tak pane, co pak to tady máte? Imigrant, imigrant, to je ale taky prošlé, takže nic nebude. Bohužel, dokument je prošlý, měl jsem spoustu práce, no, a jak jsem řekl minule, taky mám spoustu práce, tak padej, a už se nevracej. Mě by zajímalo, který agent přijde, jak vám poznat, že to je ten agent? Tak, uh... není to on? Není to on, že ne? Dobrý. Uh, takže 80, ojojojoj, oj, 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 tady nám někdo přibral, tady někdo papal cukrovíčko. Tady nám někdo papal cukroví, no tak to teda ne. No, mezi tím muž, David, narozen 0328 a to sedí. Tak podíváme, jestli si náhodou, náhodou nemá nějakou věc, kterou by mít neměl. A taky, že má ten šupák, takže půjde do vazby. Půjde do vazby a půjde nelítosně do vazby. Nemám k tomu co říct. Hm, já mám, já mám jedno velké červené tlačítko. Plát za něho a už teď do vás, by šupáko, jeden škaredá. 12 lidí za dnešek, to je celkem slušné. Dneska by měl přijít nějaký agent. Agent toho řádu, ale pořád tady nikdo není. Agent řádu. A já mám poznat, že jsi agent řádu. Vysoké čelo, 82, 78, bla, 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 bla to sedí. Je to Halo Astus, ano, číslo sedí, prošlé to není, transit, ano, Couple days, dobře, potřebujeme počkat. Dobrý, potřebujeme stínout toho dalšího týpka z toho řádu. Rychle, utíkej. Utíkej. Třeba ještě, ještě jednou, musíme stínout. Minimálně, teď musí přijít on. Teď musí být pán z řádu. Co zas? Issuing city, dobrý, poslední varování. Tak paninko, co pak to tady máte? 66, už je konec ne, mm, bez vlad. Dneska měl někdo přijít. Fajn, tak jsem to nestihl. Tak, Andrea, ano, ano, narozena správně, 182 budíš a arstocká, máme tu něco jako overwatch honor, máme, pamatuju. Takže dnešek byl celkem klidný, na to, že nepřišel nikdo z toho řádu, to mě trošku mrzí, já jsem čekal, že přijde. Ale bohužel, co se dá dělat? Zase jsem to něco pokazil. Overwatch honor, bylo to? No to je jedno. Ale ne, synek má narozeniny za dva dny, kurec palec. No, to není zrovna nejideálnější, to není nejlepší. Já nemám pro jeho dárek. Sakra. Tak jo, import, bla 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 bla, jasně. Zatím jsem nečetl o tom, výborně, nedopsal ten pisálek jeden. Asi má uzávěrku až zítra, nevadí. No, v každém případě já myslím, že už pomaličku se můžeme chýlit ke konci, protože máme, máme, uh, máme spoustu času, máme 27 minut plus minus. Takže se jenom podíváme, co nás čeká dneska. Budeme, o, oh, nebože. Bla, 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 ano, press, tisk, takže Jo, takže musím musím mu udat důvod nebo co tak to je bezvadné. Takže já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám druhý pohled na hru Papers, Please líbil a pokud máte zájem i o třetí pohled, stačí dát palec nahoru a případně nouze poslat video kamarádům nebo kliknout na tlačítko stílet, protože já se většinou dívám na počty zhlédnutí a počty palců nahoru. Pokud obě dvě tyto čísla budou vysoká, tak se brzy můžeme těšit i na druhý pohled. Já vám tady tímto mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento pohled líbil, respektive třetí pohled, že jo? Ano, třetí pohled. J takže děkuji, doufám, že se vám tento pohled líbil a také doufám, že se společně uvidíme i u dalšího videa.